Ahoj, já vás vítám u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tu středeční aktulky, na které já jsem se těšila. Ještě než se vrhneme na aktulky, tak doufám, že oceníte můj krásný outfit. Tentokrát vyhráli vlastně komentáře s barvičkou fialová a potom tam byl nejvíc lajkovaný komentář s kombinací barviček hnědá a růžová. Já jsem zase šáhla po pastelových barvičkách, protože já miluju pastelové barvičky, takže doufám, že se vám tenhle ten setík líbí. Na mě osobně jsou to barvičky, které jako moc nepoužívám, ale jako líbí se mi to upřímně, takže já jsem spokojená. No a já už to nebudu protahovat, jdeme se vrhnout na dnešní aktulky. Dnešní aktulky, dámy a pánové, přinesly nové plemeno a tím je holandský teplokrevník. Jednoho koníka můžete najít ve Fort Pintě a ostatní jsou v Manoru od 7. levelu. Koník ve Fort Pintě by měl být zase klasicky od 1. levelu. Koníci stojí 950 starcoinů a jdeme se na ně podívat. Jsou krásný. Já jsem úplně nadšená z nich, protože já miluju belgičáky a mám pocit, že tyhle ty koně dělal ten stejný tým, který právě dělal belgičáky. Fakt jsou krásný, hrozně se mi líbí ten model a já upřímně vůbec nevím, který ho si koupím. Ale asi možná jo, i tohohle, čověče. Počkat, proč je tu dvakrát ne, aha, to byl. Já jsem myslela, že na začátku je černej. A on není. Tyjo, tak teď já nevím, kterýho bych chtěla. Protože mě se líbí i tenhle. A líbí se mi i tenhle. Ježiši Kriste. Tenhle se mi asi líbí úplně nejmíň. Já nevím. Já si je tu takhle připravila vedle sebe ty dva moje favority, aby jsem je viděla. Já nevím. Mně přijde, že mám strašně moc těchto těch tmavých koní oproti těmhle těm jako světlejím, ale mně se zase. Já nevím. Já vůbec nevím, bože pomoc. Ty ale možná se mi líbí i to. Já, nekoukej se na ty koně. Já si vezmu asi tohohle, já fakt nevím, mně se líbí oba a... Ne, já si vezmu tohohle. Ježíš, to je dilema pro Krista, pána. Dobře, koupíme si tady toho. A bude to dospělý koník, bude to hřebeček. A teďkon já vůbec nevím, jaký mu dát jméno. Já bych mu chtěla dát něco, co je spojený s Holandskem. A já, když se řekne Holandsko, tak mě se vybaví tulipány, větrný mlýny a tráva. A vůbec jako nevím, jestli mu chci říkat větrný mlýn. A myslím, že koně se jménem tulip. Nevím, jestli přímo tulip, nebo jestli mám něco tulip, nevím. Ale mám pocit, že takovýho koně já už mám. Nemám. Tak to bude prostě tulipánek asi, protože prostě Holandsko. Možná nekrásnej. No, tak jo. Já ho koupím. Nádherný. No a ve Fort Pintě je teda přesně tenhle ten stejný koník, který jsem si teď koupila. Takže takhle. Vypadá, tady toho koníka si můžete koupit od levelu 1. No a protože od doby, kdy zavedli vlastně nový systém tréninku, si nemáme možnost ukázat všechny ty chody, protože úplně nechci narychlo toho koně trénovat, jenom abych vám ukázala všechny ty možný ty speciály. Chci si ten trénink těch koní vždycky tak jako vychutnat, tak si ty speciály prohlídneme alespoň takhle v tomhletom režimu. Doufám, že to bude fungovat. Tak, máme tu teda takovýhle speciál, což by měl být prodloužený klus, pokud se nepletu. A můžete si všimnout, že teda od levelu 7
Takže jakmile vytrénujete koníka na level 7, tak můžete používat tento speciál. Tento speciál by měl být, doufám, že to nepopletu, tento speciál by měl být přes shift, takže když jdete v kroku, podržíte shift a pobídnete koníka do klusu, tak on vám začne takhle dělat tento speciál. Další speciál je Piafa. A tady ten speciál je taky od levelu 7. Já myslela, že to je nějaký rozdělený. Každopádně tento speciál se dělá mezerníkem. Tak, pojďme se podívat do salonu, co tu máme za střihy pro něj. Máme tu teda klasický bobíky, který musím říct, že mu strašně sluší a je u toho i takhle nádherně zapletený ocásek. Pak tu jsou klasický bobíky bez zapleteného ocásku. Pak je tu takováhle dlouhá hříva. Mám pocit, že upravili nějak úhel kamery, protože takhle debilní nebyl. Nebo si to nepamatuju, dlouho jsem se nekoukala. Jsou tu copánky, jsou tu bobíky s takhle zapleteným ocáskem. Je tu achalská hříva a je tu fjordí hříva. Ta fjordí hříva je hrozně divná. Jak to má až takhle jako hodně, hodně dopředu. A to je to zajímavý, je to zajímavý. Já mám pocit, že fjordíci to nemají až takhle dopředu, ne? To jo, vůbec, já nevím, je to takový strašně divný, mi to přijde na oči teďko, mám pocit, že fjordíci to mají kratší. Ale je to hezký docela, člověče. No, každopádně já bych sem chtěla tuhle tu zapletenou hřívu, ten ocásek, takže já si vezmu tenhle. No a pojďme se podívat teda na zbytek chodu, který jsem si chtěla vyzkoušet přímo jakoby sama. Ježiš, ten je krásný. A hrozně mu sluší ty bandáže úplně. Můj bože, krásný. Ježiš, ten je fakt nádherný. Já jsem ráda, že jsi koupila tohle. Ten je krásný, bože. No, klus je úplně senzační. No to je krasavec. Dokážete si představit tu drezuru s těmahle koňma? Ty kokos. To musí být podívaná. Doufám, že vznikne na Němcích hodně brzo nějaký klub s nima, protože já bych sem se ráda jako dívala. Krásný, fakt je nádherný. Cval je, bože, to je krásný kůň. Belgičáčci a Holanďani jsou teďkon oba dva asi jako na prvním místě, musím říct, protože to je fakt krása na to koukat. No, tak já budu potřebovat ale hodně rychle slavy, protože já je potřebuju jakoby nutně skoupit všechny. Tyhle potřebuju všechny, ať nevím co. Ne, mně se strašně líbí ty jejich pohyby. Hrozně. U těch rychlejch jakoby asi moc, tady ty rychlí asi moc jako nejsem schopna aktuálně vnímat, protože já jsem fakt jako okouzlená za prvý tím klusem a za druhý tímhletím pomalým cvalem a i teda tímhletím cvalem. Ježiši, to je nádhera. Fakt, ty koně jsou úplně božský. Dobře, já tady úplně se... Dobře, pojďme se pojít na skok, já jinak se nedostaneme nikam. Já jsem fakt úplně ohromená z toho koně. Ten je fakt bombastický, to já nemám slov, ten se fakt povedl. Podíváme se i na pomalejší skůček. OK, no tady já budu prostě vždycky kritizovat to brzký dopadání, že dopadá ještě prostě ve vzduchu. A bohužel to je chyba prostě, já nevím, vývojářů, že nejsou schopni to naprogramovat asi jako později. A než že by to byla nějaká chyba koně. Nádherný. Každopádně, rychlý zastavení. O můj bože! Co to bylo? To je... Kriste pane. Já jsem z něj úplně hotová. To dá si slyšet. Ne, on je fakt nádherný. Dobře, co vzepnutí?
Vzepnutí si myslím, že je fajn. Vzepnutí se mi třeba u Belgičáků hrozně nelíbí. Je to takový jako, nevím. Do té určité fáze, kde se tak jako pomalu postaví, je to fajn až do toho vykopnutí jakoby té nohy jedný. To se mi hrozně líbí. No ale tady to je fajn, tady asi jako nemám s tím žádný problém. No, takže to by byly chody, já jsem z něj fakt úplně nadšená. A schválně mi napište do komentářů, jak se vám líbí tihle koníčci, jestli jste si koupili nějakýho holanděčka a nebo jestli ještě na ně nemáte, ale určitě si ho jednou budete muset koupit. Každopádně, není to všechno, ještě dneska přišly nové drezurní setíky. Tak, setíky já si kupovat aktuálně v tuto chvíli asi takhle rychle jako na video nebudu, protože, nevím, aktuálně nemám potřebu si koupit nějak jako drezurní set, ale musím říct, že ty helmy jsou naprosto... Jo. Aha. Dobře. Ne, bych si chtěla projít jako z hora trošku, tak díky, no. Jsou... Naprosto... Já to vzdávám. Jsou naprosto úžasný. Mně se strašně líbí tady takhle ten pruh s těma třpitkama. Je to nádherný. Fakt je to boží. Tady to sáčko, nebo ten frak spíš. Tam se mi líbí takhle ten detail pod tím copánkem, který aktuálně nejde vůbec jako vidět. A celkově je dost povedený. Kaťata, můj bože, nádherný, samozřejmě zase s detailama, fakt krásný. Rukavičky, já si myslím, že fakt je povedený. Hrozně se mi líbí tenhle ten setí. Oho, ono to má i tady takový nějaký jako třpitky, nebo jestli to má být jakoby kožíšek, nebo něco, je to nádherný. Je to úžasný. Tady ten modrý se mi asi až tak moc nelíbí. Nevím, brala bych asi spíš třeba červenou, nebo já nevím, jinou barvu, hnědej možná, nevím. Ale ten černý je fakt bombastický. No a samozřejmě k tomu patří i setíky takhle na koně, asi, nevím, počkat. Jo, ano, máme tu i setíky teda na koně. Máme tu, momentíček, já to takhle tady hezky přehodím. Máme tu takovouhle stříbrnou dečku, ke který máme takhle sedlo. A teď jsou tu různý bandáže, buď jsou tu takhle klasický bandáže s nějakým beránkem uvnitř. Tady je ještě uzdečka, kterou zase musím oddálit, aby jsme si ji... ta je krásná. To je se zlatýma těma detailama, OK. A tady je teda bez takového toho, já nevím, není to asi nánosník. Nánosník je, pokud se nepletu, tohle, že jo? Ale bez těchhle z těch malinkých pásků, takže takhle to vypadá. Mně se úplně nejvíc líbí asi tahle. No a pak jsou tu ještě teda takhle víc barevný, který asi k tomu úplně nesedí, ale dej se k tomu... Jo, jsou to stejný, OK. Tak si to můžete různě nakombinovat i jinak jako barevně. Máte tu i zvony k tomu, a nebo bez zvonů, a nebo čistě jenom zvony bez těch bandáží, nebo těch kamaší, nebo co to teďkon s těma zvonama tam je, to si nejsem jistá. No, takže to by bylo k setíkům. Z dnešního videjka je to všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Příští týden se podíváme na přepracovaný Hollow Woods, takže já se strašně těším, já jsem viděla nějaký fotky a jsem z toho úplně nadšená, hrozně se mi to líbí a už se těším, až to tam budu prozkoumávat. Nicméně pod videjko zase dám takový ten klasický komentář, pod který můžete házet barvičky. Kombinace barviček. Ti, co budou mít nejvíce lajků, zase příští týden vyberu a sestavím z nich další outfit. Já moc krát děkuju, jestli jste videjko dokoukali až sem. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi zanecháte like, komentář. Videjko můžete také sdílet. No a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mi zanecháte odběr. S odběrem se nezapomeňte zapnout zvoneček. No a pokud chcete zavítat na fanouškovský Discord, tak v popisku videa najdete link, který vás zavede nejenom na Discord, ale i na Instagram. Na Discordu nezapomeňte
potvrdit pravidla. Je tam přímo tlačítko, které by vám mělo přiřadit roli a tím pádem by se vám s rolí měly zpřístupnit ostatní kanály, abyste se mohli zapojit do debaty. Kdyby vám náhodou něco nefungovalo, tak mi zkuste napsat na Instagram a zkusíme to nějak vyřešit. Tak jo, já se s váma dneska loučím, mějte se krásně a ahoj!